velice dobré výsledky. Zdá se, že ten tým, ty roky si sedli, jednak se znají dlouhodobě a jednak si umí vyhovět, takže z toho my jako vedení máme velice dobrý pocit. Já bych vlastně nekomentoval některé věci, abych vám vzal třeba případné otázky na nás, tak toto bych řekl jasné, klíčový náš cíl, co se týče České republiky, jsem vám sdělil a teď bych vlastně asi skvělý Tomáš dá slovo spíš. Předat slovo trenérovi týmu, jestli by se mohl vyjádřit k přípravě vlastně před vstupem do nové sezóny a také k jakým změnám došlo tedy v hráčském kádru. Já bych začal nejdříve tím kádrem, protože to si považuji za rozhodující pro sezónu. A já jsem rád, že jsem dostal svolení k tomu, aby to družstvo bylo posíleno maximálně, že budeme hrát ligu mistrů, chceme tam hrát důstojnou roli a chceme dokázat tady v České republice naši dominanci. V podmínkách, na rozdíl od jiných roků, jsme tým měli téměř pohromadě. Kromě Andreji jsme trénovali prakticky ve složení, ve kterém budeme hrát. Prokázali jsme to už v těch přípravných utkáních, ať to bylo s ambiciozním Řešovem, který v loňské sezóně skončil třetí v polské lize, nebo ať už to bylo s týmy německé Bundesligy, případně s družstvem Kahn. My jsme... Máme super tým, super partu, která mě začlenila úplně super do kolektivu. Jsem poprvé s nima týden, takže moc toho natrénování s nima nemám, ale myslím, že v tom ani problém nebude, protože jedna hráčka asi se začlení. Ale jak říkal pan trenér, určitě tak super tým makáme, oni mají už hodně zase. A myslím si, že to má zázemí krásný, který má, vždycky má super tým, super trenéra. Takže si myslím, že ty hráčky vidí, do čeho jdou a proto se tak rádi vracejí. Já jsem na druhou stranu super trenér je poměrně, nebo vždycky býval poměrně náročný. To býval, ale prostě... To je lepší. Věka. Přesně tak. Ale asi prostě 10 titulů a proto prostě ho tady máme. Co se týká Champions League, prostě jak se dostal do základní skupiny, to je asi taky velký lákadlo. To je obrovské lákadlo, to mě taky tady nalákali. Prostě to je super soutěž, sledovaná soutěž, která má velký potenciál a může se tam tím ukázat. A když se nám povede 2-3 zápasy, nebo i jeden třeba, protože tam se může stát cokoliv, můžeme postupit ze skupiny a můžeme pojítat dál, což chceme. Tak 100% je, ano, to jsem asi možná zapomněl říct, ty dva domácí a ten druhý tituly. Určitě je to naším jasným cílem, vzhledem k síle toho týmu, našim ambicím. U Champions League sami víte, že zase nastala určitá změna v tom pojetí nejvýznamnějšího evropského poháru a my jsme se dostali už vlastně definitivně v červnu mezi 16 nejlepších evropských týmů, ale čekáme na kvalifikaci, kterou bychom shodou okolností hráli v loni, na kvalifikaci týmu do té první 16. Myslím, že ta kvalifikace začíná teď koncem října a nám do skupiny nebo ty skupiny, kde už my jsme účastní, se teprve budou losovat. Na rozdíl od loňska týmu jsme viděli, kam nás případný úspěch z kvalifikace, do které skupiny a na jaké soupeře zavede, tak letos to zatím tak není. Los je někdy začátkem podle mě prosince, takže tam budeme zase všichni v napětí. Obávám se, ale už jsme na to zvyklí samozřejmě, že tam zase budeme mít v té čtyřčlenné skupině tři týmy, které budou obrovským tahákem pro diváky a pro milovníky volejbalu. Ale pro nás to budou samozřejmě ty giganti, které budeme těžko sportivně porážet, ale samozřejmě budeme bojovat a jak říká tady Andrea, tým je dobrý a myslím, že určitě my můžeme překvapit v té Champions League a urvat nějaký cenný skalp nebo minimálně zanechat
Takže se začíná liga v Champions League teda v polovině prosince, tak počítáme, že nebudeme hrát na základní sestavu Českou extraligu, že dostanou prostor další hráčky. A pro nás je určitá záruka výkonnosti, že ty zkušené hráči už teď po této době jsou v top formě, takže pokud se tam objeví v základní sestavě jedna, dvě hráčky, které normálně nehrávají, tak jsme schopni odehrát s kýmkoliv jakýkoliv. Takže společnost AGEL změnila nějakou svoji filozofii v podpoře sponzorských projektů od dalšího roku, takže jsme se dohodli na ukončení. Nicméně bychom jim měli velmi poděkovat, protože táhla vlastně celou tu dobu náš klub, kdy jsme dosáhli nejlepší výsledku jak v Česku nebo v zahraničí, tak oni měli největší finanční břímě, to jim děkujeme. A není to, že nespojoval bych to s odchodem AGELu, Tubexu, protože kromě toho, že ta soutěž je finančně náročná, my jsme to spočítali na nějaký skoro milion korun, tak bych řekl, že tím, jak se posunula ta naše pozice, že jsme přímo byli nominováni do Champions League, tak bychom velice těžce hledali termíny, protože ta Champions League, jak tady zaznělo, začíná až v prosinci a velice těžce bychom tam hledali termíny a přece jenom ta nejvyšší evropská soutěž je priorita. Nevza je pro mě samozřejmě velice dobrá soutěž pro ten region střední Evropy, ale nicméně tu prestiž a image nemá, aby to srovnal reálně s nějakou středoevropskou ligou, kdy byly pokusy vázené a takový basketu a tak dále. Takže pro nás byla jednoznačně priorita Champions League a tu verzu jsme museli obětovat. To nevím, jaký má to názor trenér, ale myslím si, že to, co jste říkal, únava, cestování, případně možný zranění, nestálo nám to za to. A kolikrát lepší trénink, dobrý trénink je lepší jak špatný zápas s nějakým výjezdem do Nýryďázy nebo na Balkán, takže... Navíc to bylo být turnajovým způsobem, kde bylo to 3-4 dny, takže... My jsme tam taky hledali těžko termíny, protože tam byly nastaveny nějaké termíny, kdy už tam máme Champions League, kdy se hraje, kdy tam byl český pohár, takže my už jsme hledali těžko, kdyby to byly 3 zápasy v týdnu, což s cestováním už je neúnosné, takže z toho důvodu a pak se nám nelíbila ani ta organizace, jak to vedou, protože prakticky si to řídí kluby a je to takový poloamatérské a to se nám taky nelíbí. To dnes vlastně není definitiva, jak se to Nevsa bude hrát, učovali různá místa těch turnajů a měnili se ty podmínky. Jako